isso é. É, escapei. Precisava lá. Ah, oi, graças a Deus, é. Espadante isso, espadante isso. Tá, graças. Alô? Não me é, não, tudo bom. How are you? Eu amo, você fine? Ale chtěl jsem se zeptat, jestli máš dneska. Halo? Halo? Tak nic, no. A co tohle? Dobrý den. Hello my baby, hello my honey, hello my ragtime gal. Promiňte, špatné číslo, ale ještě zavolám. Na to kaš. Tak snad teď. Ahoj. Ahoj, já jsem máma. A dneska ujíždím, přejíždím, zobu, jím, zapijím, tak nějak. Nic proti hippies, ale já jsem voják. Halo? Příjem. Příjem. No, tak zpátky do práce. Ale možná ještě jednou. Halo? Máš zítra čas? Hello? Nope. Tak škoda, no. A, přichází hovor. Dobrý večer. Dobrý, dobrý. A jak se máte? Padlo to. Halo? Halo? A dohaj. Tak s tímhle končím.